Pomalost české justice a přílišná délka soudních řízení. To opakovaně kritizuje prezident Miloš Zeman. Proč stále nemáme moderní civilní a trestní soudní řád? Prospívá někomu obtížná vymahatelnost práva? Komu? To se dozvíte v pořadu Cui Bono na téma Funguje u nás justice? Vítá vás u něj Michaela Vašinová. Ve studiu vítám poslance ODS a předsedu ústavně právního výboru Marka Bendu. Dobrý den. Dobrý den, přeju vám i všem divákům. A poslance strany TOP 09 a člena ústavně právního výboru Dominika Feriho. Dobrý den. Dobrý den. Pane předsedo, jak už jsem zmiňovala na začátku, prezident Miloš Zeman kritizuje pomalý soudní systém. Máme tady nedořešené kauzy jako H-systém, Nečesaný, Altner. Jak to vidíte vy? Pan prezident Miloš Zeman velmi rád kritizuje věci, za které je spolu zodpovědný. Zejména kauza Altner přece je kauza, kde se soudí sociální demokracie, která přijala nějaké závazky za jeho času a od té doby se soudí. Samozřejmě jsou kauzy, které běží dlouho. To se bohužel stává. Obecně za to, jako ve srovnání s evropskými poměry, nemáme žádnou extrémně pomalou justici. Ale je pravda, že některé tyhle ty složitější věci, že bohužel ten systém vytváří tolik předpokladů jako a tolik pojistek, že když obě dvě strany mají hodně špičkové advokáty a hodně jim na tom závisí, takže ten proces se pak táhne někdy do nekonečna a je to prostě komplikované. Komu prospívá obtížná vymahatelnost práva v České republice? No tak samozřejmě tomu, kdo cítí, že ztratí, že v tom sporu prohraje, tak když bude odkládat to pravomocné rozhodnutí soudu nebo se bude snažit nějakým způsobem procesně obstruovat, tak samozřejmě bude muset ten nárok nějakým způsobem splnit později. Ale musím přesvědčit panu předsedovi v tom smyslu, že ve srovnání s Evropou na tom nejsme, řekněme, vůbec špatně. Ale ty excesy nějakým způsobem dá se urychlovat samozřejmě, dají se urychlovat ta řízení. Jsou nějaké nástroje právní, o tom se asi budeme bavit v souvislosti s civilním řádem soudním, to znamená otázky například koncentrace a tak podobně. A pak jsou otázky organizační, to znamená personální vybavenost soudů, kdy se ministerstvo snaží něco dělat, snaží se posilovat ty soudy, kde jsou mnoho nedodělků, ať už je to Ústecký kraj nebo ať už je to Jihomoravský kraj, ale pořád to ještě nestačí. Potřebujeme nový moderní civilní a trestní soudní řád? Já jsem o tom hluboce přesvědčen. Dokonce Slovensko, že jo, které jde podobnou cestou a s podobným vývojem jako Česká republika, nejprve přijalo procesní předpisy a pak teprve začalo rekodifikovat hmotu. My jsme se vydali obrácenou cestou, já si dokonce myslím, že ta cesta je správná, ale samozřejmě, když se přijímal nový občanský zákonník, který původně měl být přijat na konci minulého desetiletí 2008-2009, pak se dejme tomu o dva roky zdržel, tak se předpokládalo, že procesní předpisy budou následovat ve třech letech. Díky napůl politickému chaosu, který tady pak začal vznikat a pak naprosté neschopnosti vlády ANO, které přichází a vůbec neví, co s tím rezortem chce a vždycky někdo přijde a řekne, tak jako jasně do 3 let se píšeme kodexy a zjistíme po 5 letech, že na kodexech v podstatě není odvedeno, kromě toho, co odvedlo pár advokátů, vůbec nic. To je podle mě jako tragická situace dneška, protože se pořád řeší jakoby naléhavé úkoly místo toho, abychom si sedli a opravdu si rozdělili, jako, co je obhajoba, co je obžaloba, jaké je její postavení, kolik máme stupňů, nikoli v soudní soustavy, ale stupňů rozhodování a takovéhle věci. Nemáme hotovo. Vy si myslíte co? Jsem o tom taky přesvědčen. Potřebujeme. Víc samozřejmě od soudců občas slýchávám, že dobrý soudce dokáže soudit i podle spravedlnosti, podle špatného procesního předpisu, ale při tom legislativním provozu, kde se zkrátka přijímají další a další novelizace, tak není možné na to nabalovat další, že dostává prostě ty písmena u těch paragrafů, přestává to být přehledné, přestává to být souladné. To znamená, bezesporu potřebujeme jak nový civilní, tak i nový trestní procesní předpis. Pane předsedo, měly by soudy zveřejňovat svá rozhodnutí? Myslíte si, že má být justice kabinetní nebo do ní má být vidět? Tak dlouhodobě máme samozřejmě rozsudky jsou vyhlašovány veřejně a o tom nikdo nepochybuje. Já nejsem takovým tím úplně nadšeným příznivcem transparentnosti za každé situaci, za každých okolností. Všichni mají pořád do všeho koukat, každý má být schopen vyhledat si, jak se kdo rozváděl nebo jak se soudil s manželkou. Připadá mi to minimálně sporné. Myslím si, že samozřejmě rozsudky soudů vyšších stupňů, a to zejména ty, které jakoby jsou precedenčního charakteru, tak dneska už zveřejňovány
zveřejňovány jsou běžně a čím dál víc toho bude, jestli opravdu musí být zveřejňováno na každém okrese každé rozvodové stání. Já vím, že sice jakoby začerněné, ale ono upřímně řečeno na tom okrese už většinou dohledáte, kdo s kým to byl, protože z těch rozhodových stání tam tolik není, nebo každá drobná trestná činnost. Tím si nejsem jist. Tak prostě ať se ty lidé obtěžují a zajdou si do té soudní síně. Vyhlašováno veřejně, každý to může vidět. Ale to je pořád takový pocit, že jako, když je něco vyhlašováno veřejně, že to automaticky musí znamenat, že to visí někde na internetu a může si v tom fulltextovém vyhledávačem jako listovat a hledat. A tohle já jako nejsem úplným příznivcem. Podle vás měla by být justice průhledná jako skleněný dům? Co se týče zveřejňování rozsudků, tak rozhodně ano, ono to může mít velmi pozitivní dopady z hlediska například nějakého akademického výzkumu. Dá se tam také dělat nějaké, řekněme, kvantitativní analýzy. Nemyslím si, že by si někdo prostě prohledával ve volném čase rozhodnutí nějakých okresních soudů, to asi úplně ne. Na druhou stranu třeba, když bude nějaká velká rekodifikace, tak se dá už to vyskoumat, prostě jak ty soudy nižších stupňů alespoň rozhodují a dá se tak jako třeba například v rámci nějakého individuálního sporu předjímat, jak ta věc dopadne. Takže ano, co se týče, řekněme, náročnosti té anonymizace, tak věřím, že se ministerstvo vydá, bude prostě, řekněme, v tom pokrokové, bude se snažit oslovit například nějaké společnosti, které poskytují umělou inteligenci, která to dokáže nějakým způsobem zprocesovat. Pak tam musí nastat nějaká lidská kontrola, to bez zesporu. Ale rozhodně by to neměla dělat nějaká úřednice, to by byly naprosto vyhozené peníze. Posuneme se dál. Hromadné žaloby. Ano či ne, pane předsedu? Kdyby to bylo na takhle. Já jsem spíš příznivcem ne. Já pokládám hromadné žaloby za jeden z institutů, který výrazně uškodil Spojeným státům ve vnitřní struktuře společnosti, který přispěl k tomu rozeštvávání společnosti. Navíc si myslím, že to je institut, který je typický pro anglosaské právo a vůbec nevím, proč na něj v České republice přistupovat. A teď se pak můžeme bavit o jednotlivých jako dílčích krocích, ale vlastně mě do dneška nikdo nevysvětlil, k čemu by hromadné žaloby měly být dobré, kromě rozeštvávání společnosti. Jak se na to díváte vy? No, hromadné žaloby, tak jak jsou navržené teďka, tak teda rozhodně ne. A byť můžu chápat, že zkrátka mění se nějakým způsobem společenské vztahy, svět je globalizovanější, uzavírají se nějaké víc distanční smlouvy a tak podobně. Ale ta podoba, tak jak byla navržena, tak si myslím, že naprosto jako přebujele byrokratická, tam se prostě bude vést řízení o tom, jestli je někdo účastník při té variantě opt-out, vedou se různé seznamy a tak dále. Možná, že i protiústavní, protože představa, že když někdo uspěje v tom sporu a dá se to do té soudní úschovy a pak to propadá státu, no tak to je úplně naprosto bláznivý, to je v rozporu s článkem 11 listiny. A myslím si, že to jako představuje to víc otázek než odpovědí ten samotný návrh, takže tady v té podobě rozhodně ne. Má být omezená délka funkčního období nejvyššího státního zástupce? Dáváte mi těžké otázky. Já jsem přesvědčen, osobně jsem přesvědčen, že nejvyšší státní zástupce má odpovídat vládě. Na rozdíl od zbytku té soustavy, která opravdu má mít funkční období a má být odvolatelné jenom v kárném řízení, tak já si myslím, že v dnešním modelu ústavy, tak jak je napsán, nejvyšší státní zástupce prostě odpovídá za strukturu. On nerozhoduje v žádném případě v konkrétní kauze tak, že by mohl rozhodnout, jako nemá se dále stíhat. Může rozhodovat v některých případech v konkrétní kauze, má se znovu začít stíhat, ale nikdy nerozhoduje, že by někoho. A mám pocit, že on je ten, kdo má odpovídat té vládě a má být vládě zodpovědný. Přesto jsme dneska v situaci, že předseda našeho poslaneckého klubu podepsal tu novelu, která říká, má pevné funkční období. Já jsem to s ním konzultoval, říkal jsem mu, ano, podepiš to, protože jsme prostě v nestandardní pozici. A kdybyste se mě ptala jako právníka a jako člověka, který něco o té soustavě ví, tak říkám, nejvyšší státní zástupce, on jeden jediná osoba, má odpovídat vládě a má být vládou odvolatelně jmenovat.
Je teď vhodná doba na změnu zákona o státním zastupitelství? Je to doba naprosto nutná. Jak zmiňoval kolega Benda, je to doba nestandardní a proto jsou už v poslanecké sněmovně načtené předlohy, které posilují nezávislost státního zastupitelství. Otevírají se debaty o tom, jaké je místo soustavy státního zastupitelství v ústavním systému, jestli je to teda moc výkonná, nebo jestli by to mělo být do budoucna teda moc výkonná. Myslím, že tady ty otázky prostě nejsou teďka na místě, akorát tuto debatu rozmělní. Teďka bychom měli především přijmout nějaká opatření stran funkčních období, stran kárného řízení, úpravy toho kárného řízení. A zatím se této otázce, té ústavní polohy vlastně nevěnovat. Děkuji našim hostům, tolik poslanec ODS a předseda ústavně právního výboru Marek Benda a poslanec strany TOP 09 a člen ústavně právního výboru Dominik Feri. Těším se na setkání u dalšího dílu pořadu Cui Bono. Pěkný den.